hrozně bych si přála, že Vánoce nějaký jako hlubný třeba. Dneska už se toho nebojím. Tak já už jsem před školou, vyzvedla jsem děti. A to už jsem věděla, že průsem. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Já vás zdravím u dnešního videa, u nového vlogmasu, přeju vám krásný den, doufám, že se máte hezky. Já dneska docela, jo? Což je úspěch. Přeju vám krásný den. Já teď půjdu nakrmit psy ráno, takže půjdeme nakrmit pejsky. Potom jsem domluvená, že se zajedu podívat za babičkou, za mojí babičkou, zajedu jí ostříhat. Ano, moje babička do mě vkládá tolik důvěry, že jí stříhám. Naštěstí má krátký vlasy. Takže si vezmu nůžky a pojedu za babičkou, pak pojedu vyzvednout děti s tím, že my máme venku úplně krásně, bílo, takže děti si vzali do školy oteplováky, aby mohli si v družině venku hrát, s tím, že včera se mi stala taková jako věc, nebo věc, mě ne. Vyzvedávala jsem Leonka a on tam má do družiny tenisky, jo? Který tam měl samozřejmě na podzim, měl tam i tepláky na převlečení, látkový tenisky. Já přijdu pro něj včera, to už byl sníh, jako jo, a on přijde v těch látkových teniskách, úplně promočený jako blázen. No prostě nevzal si ty zimní boty a třeba paní učitelky ani nenapadlo se zeptat, jestli nemáte zimní boty. Takže tam chudáček byl v teniskách. No takže dostal poučení, že teda ne, že musí nosit zimní boty. Dostal dneska oteplováky a s Viktorkou jsou dneska ve družině, takže já je pak pojedu vyzvednout, až pojedu od babičky. Schválně, jestli to mají kýbl na vodu. Mají! To je úspěch. Zdar. Většinou ho byla odnese někam na zahradu. Ne. A já ho pak hledám. Nazdar! Jaj. Dobrý, no. Tak. To budu muset zamít tohle. Kde je bakarně? Jovej. Tak, bacha, mámičky. Pysky. Jo. No, a oměrka je kde? Tady jí. Do karvy. Tak, hele, klid. Klid, dáma. Takhle se neoklidníš, nic nedostaneš. To je hodná. Jdem ven. Bela mě totiž naučila, nebo díky Bele, jsem se naučila dělat Heimlicha na psovi. Protože byla hrozně hltá a protihltací misky nepomáhají. A dvakrát, třikrát. Třikrát jsem jí dávala Heimlicha, takže dneska už se toho nebojím. To je dobrý. Můžeme. Bacha. Chytíme? Co to byla? Zde. Co vejte? Bakadu. Procházím. No.
poletuje sníh trošku. Trošičku, ale poletuje. Jsem jak střih ruky Edward. Tak, Bacardi! Počkej, klíče. Prčec. Ještě potřebuji kam dát. A jít klíče od auta. Není nad to, když přijdete do krásně vyhřátýho auta. Tak nůžky ven. A mě si pak na ně nesednout, to je jasný. Tak. Dobrý. Ustála jsem to. Tak já už jsem před školou. Vyzvedla jsem děti. Nový zlatý plavý první Pokémon! No, má zlatého Pokémona. Prvního. No super. To ještě jde. No, tak teď pojedeme babičce. On je lesklý. Je lesklý? Je to lesklý, plavý. To je si risotto, jo? Hnedka. To ani Véčko. Máš úkol, jo? Na co to jdeš hnedka koukat? Kriminálka Miami, jo? Takovýhle konec videa jsem asi jako neplánovala. Abych vás uvedla do obrazu. Pokud mě sledujete na Instagramu, tak to víte. Pokud mě nesledujete, tak nevíte. Vlastně v pátek, ten den, kdy se natáčel vlastně tady ten blogmas, pak, když jsem vlastně odcházela od babičky, že pojedu domů, Honzíkem jsme si plánovali, že pojedeme do Makra ještě něco pokoupit, půjdeme pak někam na večeři, děláme si hezký večer. Tak mi volal děda a řekl mi, že mám jít okamžitě domů, kde jsou děti a jestli tam teda zůstávají a že mám jít okamžitě domů. A to už jsem věděla, že je průser. To už prostě víte, že se něco děje. Takže jsem se zhluboka nadechla a jela jsem domů. Mně bylo jasný, že kdyby se něco opravdu dělo, tak by mi volal Honzik. Ale tím, že mi volal děda, tak jsem intuitivně prostě věděla, že se něco stalo jemu. Akorát jsem třeba myslela, že vzhledem tomu, jaký byl počasí a bylo jako nasněženo trošičku, tak jsem čekala, že ho doma najdu třeba se zlomenou rukou, zlomenou nohou, něco takového. A přijela jsem domů. Děda mě ujišťoval, že se nic nestalo. A řekl mi, že je Honzik v pražském Motole, že měl nehodu. Že to vypadá, že má otřes mozku a nějaký prostě další věci. A že si tam máme zavolat. Což jsem samozřejmě naprosto jako ignorovala a okamžitě letěla mu vzít nějaké oblečení, nějaké věci, že se tam rozjedu. Při téhle příležitosti je takový to, když se něco sere, tak se něco sere. Mi totálně tu chvíli předtím dojelo auto. Takže proto jsem okamžitě volala mému taťkovi, že jestli už je mamka doma, jestli by mi byl ochotný půjčit auto, že se stalo to, co se stalo a že tam potřebuju jet. Takže můj teďka samozřejmě, že mě nenechá jet samotnou, takže pro mě přijel, jeli jsme do nemocnice, bylo to nějak ve 4 odpoledne. Tam jsme našli urgentní příjem, kde jsem se nahlásila, že mi tam teda přivezli muže. A čekali jsme tam asi 2,5 hodiny. Pak najednou mi Honzik volal asi od nějaké sestřičky, protože já jsem jeho telefon měla u sebe. On měl u sebe akorát občanku a kartičku pojištěnce. Takže mi volal od nějaké sestřičky, že je teda v Motole, že co neví vůbec, co se stalo, že tam někde je. Tak já okamžitě, že ano, že vím, že tam jsem taky, ať mi řekne, kde je, že tam dojdu. Tak pak to převzala sestřička a řekla mi, kde leží, takže jsme za ním šli. A když jsem ho viděla, tak
Takový to, když prostě znáte člověka, jak vypadá a najednou se na ně podíváte a on vypadá úplně jako někdo jiný. Já se teď směju, jo, ale já mám pocit, že mě jako ještě pořádně jako úplně nedošlo, co se stalo totiž. Já ani jsem nebyla naštvaná nic. Vůbec nevěděl, ještě jak měl otřes mozku, tak se neustále ptal na 4 otázky ve smyčkách, prostě třeba půl hodiny a furt dokola se ptal, furt, co se stalo, jaký je rok, jak se to stalo, a jestli se ještě někomu jinému něco stalo. Pak asi už to začalo být vtipný pro něj, tady ta smyčka, tak přešel na jinou a začal být jako trošku vtipnější a další půl hodiny nastala smyčky úplně jiných jako věcí a furt se tomu smál. Takže my jsme teda čekali na doktora, že aby mi teda řekli, co se teda jako stalo. Že nejhorší na tom bylo to, že to odnesla hlava a ten obličej. Zbytek jako víceméně byl jenom odřeniny a naraženiny a tak. Takže to je aktuálně to, co já vím. Jo, a že má vyražený zub. Ne, zlomený. Že má zlomený zub. Je na asi 4-5 místech na obličeji sešitej a je neskutečně oteklej. Fakt jak prostě úplně jiný člověk. No, tak nevím. Hrozně bych si přála jedny Vánoce nějaký jako nudný třeba. Nebo prostě klidný aspoň. No, takže musím vymyslet hlavně nějakou story pro děti, že jo, protože nemůžu jim říct, co se stalo. Takže něco musím vymyslet. No a vůbec jako nevím, co mám natáčet takhle na ty vlogmasy, protože samozřejmě já tam za ním jezdím. My to máme nějakou hodinku, ani ne. Takže tam za ním jezdím, ale teď zase řeším to, že se mi prostě po toto auto. Prostě, když se daří, tak se daří. No, tak to jenom prostě tak, abyste byli tak nějak v obraze, protože jsem dávala samozřejmě na Instagram, že asi vlogmasy nějakou dobu nebudou, že vůbec nevím, jak, co bude. Tak jsem si řekla, že vám to takhle jako sdělím. Takže je možný, že až přijde domů, že vám o chvilku nebudu ukazovat, protože pár týdnů to bude takový barevný a všelijaký asi. Ale zase na druhou stranu si říkám, že jsem ráda, že je celý živej a zdravej ve finále. Tam určitě postupem času asi povím víc, mi se trošku klepe ruka už z toho. Já vám určitě pak povím něco víc v nějakým dalším videu. A zatím prostě jenom takhle. Já vám děkuju, že jste to video dokoukali až do konce. Mějte se moc krásně a uvidíme se zase zítra. Nebo v dalším videu takhle. Ahoj. Baby, this year, it's just gonna be you and me.